Už. Tak Vojto, jak hodnotit tohleto utkání, ve kterém Srbové se ukázali v mnoha směrech svou sílu? Těžko, no. Přestože jsme do toho zápasu dali všechno, jak jsme si řekli, a tak ta basketbalová kvalita tam prostě nebyla tak vysoká jako na druhé straně, jako na druhé straně u Srbů. Prostě tu formu jsme tuhle tu kvalifikaci neukázali takovou, jako jsme měli loni. Myslím, že bychom s nima hráli v té formě, jak jsme byli loni, tak jsme s nima dokázali hrát. Bohužel dneska v té černé střelba, ať už šestky, dvojky, trojky a bez tím, aby jsme s nima hráli vyrovnaně, tak jsme prostě potřebovali hrát dobrý zápas, to se nestalo. No. Myslím, že ten rozdíl nakonec byl trošku vyšší, než bylo potřeba, ale to bylo tím, že oni pak na druhou stranu trefili hodně trojek na konci. Pozorovalo se na startu tři čtvrtiny, který Teodosič přišel jak dva lidi zároveň. To 100%. Tam prostě byl úsek, kdy jsme udělali jednu dvě chyby v obraně, oni to dokázali potrestat s ním rovány 10-0, 11-0 a v tu chvíli ten zápas utrhli, protože jsme si říkali po čase, že takový to jejich vedení 8-2, protože to je úplně ideální, že prostě tak to by nám jako mohla být ta ideální taktika, že budeme jako útočit se zádu, ale oni to dokázali utrhnout a pak už se vracet bylo hrozně těžké, protože právě jsme si nemohli pomoct s žádnou střelbou z dálky. Jste říkal, že jste se nepřeli úplně v nejlepší formě jako tým, čím to? Tak já myslím, že je příprava, že náročný ten, to je těžký se na to vymlouvat, na nějaký špatný podmínky při přípravě, protože to všichni prostě oni jsme hráli líp, nedokázali dostat do takového tempa, možná kdyby jsme měli o pár zápasů, tak by to dopadlo jinak, takhle prostě ten výkon nebyl ideální z naší strany. S čím jste šel vy osobně tady do tohoto zápasu? Měl jste vyvíjet ten, řekněme, Lukáš Paliza proti Japonsku, ten černý kůň? Tak žádný takovýhle pokyn jsem neměl, já chodím do všech zápasů stejně, že prostě snažím se prostě bránit a přidat něco v útoku, když prostě bude volná střela, taky trefy, dneska se to bohužel moc nepovedlo a těch volných střel bylo dost, ale co k tomu říct, no prostě není každý den posvícení a musím říct, že už je to začíná pěkně štát, protože na repre mám vždycky bylo 20% horší střelbu než přes rok, takže je to takový, že čeká to pěkně nepříjemný. Co s tím teda, další otázka? Těžko říct, kdybych viděl, tak se ho snažím udělat. To je prostě, jestli se to mým zápasu, jestli prostě není ten rytmus tolik, těžko říct. To je prostě taková, už to není jenom sezónní zážitost, holce prostě budu snažit prostě něco trefit. No. Jak to vidíte dál teďka z budoucnosti repre, protože tam dost hráčů třeba budou usilovat o NBA, těžko říct, jak to bude dál? Tak to se uvidí, ono taky asi soupadne, jak se vůbec uvidí, jestli se vůbec bude hrát v letě, nebo jestli se bude hrát přes rok. A to myslím, že otázka teď je taková dost asi brzo, protože samozřejmě já doufám, že třeba že zůstaneme ještě v této sestavě ještě minimálně rok na to příště, protože se vybojovali hodně a že se ještě podaří kecat Jirku Velšek, aby pokračoval a tak, takže já doufám, že v této sestavě zůstaneme a že můžeme zopakovat nějaký dobrý výsledek příští rok, ale to je myslím, že otázka ještě na příští měsíce. Dík. Protože se vlastně hodně vybudovali ten náskok díky těm přihrávkovým ztrátám našim a útočnému doskoku, z kterých hodně budovali, takže kde tam se nejvíc chybovalo? No tak na útočním doskoku byli prostě vyšší a bylo jasný, že asi ten doskok bude jejich silnější stránka dneska, myslím, že se snažili nějak to jako eliminovat. Myslím, že jsme tam mohli chodit ve více lidech a trošku víc pomoct pivotům, samozřejmě ono pak je to těžký, protože oni byli hodně roztažení, dneska hráli hodně vysoko, takže na ten skok to bylo daleko, ale mohli jsme asi víc pomoct pivotům, protože to bylo dneska extrémně těžký, protože ta výšková převaha byla dost značná, nevím, co jsi říkal, ty další ztráty, no tak to samozřejmě plynulo z toho, že Srbové výborně brání, ale a hrajou s aktivníma rukama a těch toho místa na tu přihrávku, když je někdo volný, tak je tam prostě málo. No. A trošku jsme možná někdy zbytečně riskovali, chtěli jsme něco vymyslet, něco jakoby překvapivého a moc nám to dneska necházelo. Ukázali Srbové, že jsou pro tebe největší favoriti toho finále? To 100%, já myslím, že zítra podle mýho názoru jsme udělali krátký proces s tím Portorikem, protože dneska se moc neunavili, prostřídali celou sestavu a jestli budu hrát jako dneska, tak si myslím, že Portoriko je víceméně bez šance. Čím jste je teda by chtěli překvapit a jak moc to vyšlo?
tak já myslím, že jsme neodehráli, hlavně první půlku jsme neodehráli špatně, hráli jsme tak, jak jsme chtěli. To znamená, přestože to jde trošku už poodkný teďka. Tak rád náš basketbal, nevím, co mám víc rád rychle dopředu. Hrát rychle dopředu, hrát nějaký kombinace, které umíme, pick and roll, slaty veselka a trefí něco z dálky, co si jak, tak ještě dařilo první půlku. Samozřejmě ten plán pak šel trošku stranou, protože oni nás zatlačili a pak tam právě bylo spousta těch ztrát a utrhli ten zápas a pak už jsme se snažili jakoby předvést něco překvapivého a tak jsem říkal, úplně to nebylo ono. Celkově teda, jaká to byla zkušenost a zážitek z takového dosud nepoznaného turnaje? Tak samozřejmě... Po sezóně hlavně? Samozřejmě to byla asi největší změna, že se to hrálo rovnou po sezóně, že tam nebyla velká ta. Já myslím, že ten formát jako není špatný, že je možná lepší, než na to čekat celý léto. A pak přijít o tři týdny nebo o měsíc později do klubu. Ale samozřejmě by byl fajn mít ještě třeba týden, 10 dní na to, až o týden posunutý v 10 dní, protože samozřejmě ta příprava pak není ideální, než by stačilo týden navíc. Myslím, že by to bylo lepší, ale jinak ten turnaj samozřejmě byl podobný jako Evropa, že ty mezinárodní turnaje jsou podobný, trošku kratší, ale jinak víceméně podobný.